říkali, že jsou naše zprávy z prdele. Dnes tedy živě z brněnského studia začíná hlavní zpravodajská relace Prima Cool. Úplně debilní zprávy. Krásný dobrý večer. I dnes svítilo slunce. Český velvyslanec Josef Vykuk, který má momentálně sídlo v pásmu Gazy, si musel po několika událostech změnit funkci na velvyslanec. Svatební řeč českých oddávajících nyní čeká malá změna. Děje se tak na základě aktuálních zkušeností většiny novomanželů. Svatební řeč už nebude obsahovat větu dokud nás smrt nerozdělí, ale dokud nás smrt nerozdělí. A nyní krátce ze sportu. Ze světové hokejové hvězdy Jaromíra Jágra se stal trenér a začal rovnou velmi zostra. Na prvním tréninku prý celý tým seřval tak, že všichni čuměli jako puci. Hokejisté se shodli, že je na ně až moc přísný a dokonce je téměř nepouští z hokejového stadionu. Zatím ho celé mužstvo začalo přezdívat stručně. Lágr. Úplně debilní zprávy jsou u konce. Na viděnou zase příště.